Tak zde je na videu barandovský terasy. Kdysi funkcionalistický podnik, který bohužel v dnešní době chátrá a chátrá už víc než 14 let. Takže takhle vypadají barandovské terasy v roce 2016. Co s nima bude, to vězí pouze na majitelích a na kdysi vzniklé akciové společnosti Barandovské terasy AS. Takže já se s váma loučím z barandovských teras na Barandově.